Hugo dnes jede do Provence. Dáme drobné žebrákovi, pořídíme si luxusní kufřík, mrkneme se do nejkrásnější francouzské vesničky, zajdeme na nákup a zkusíme se najíst. Ahoj všichni, dneska se zaměřím na to, co mi ve Francii vyloženě vadí. Ale ještě předtím si Hugo zaplave v bazénu. Ono je to totiž jediné místo, kam si nebere tašku na kolečkách. No a když jsme u té tašky, tak jsem si uvědomil, jak je Airbnb oproti očekávání neosobní. My jsme za celou dobu pobytu majitelku ani jednou nepotkali a jenom si textujeme. Já bych od ní rád koupil pro Huga tu cripple tašku, ale místo toho mi poslala odkaz na další e-shop. Jenomže obchody tady nefungují jako v Česku, že byste třeba viděli skladové zásoby na prodejnách a hned byste si zboží vyzvedli, jako to u nás třeba má, nevím, Alza, Datard, Oby, Decathlon a nebo další. To všechno už vím, když jsem potřeboval objednat tenhle prasklý ND filtr. Nakonec jsem zvolil expresní doručení z Amazonu a o tom, že bych měl zboží druhý den doma, jak jsem zvyklý z Česka, a to nejenom z Prahy, tak o tom se tady nikomu ani nezdá. Tohle je tady furt. Jo, a taky zácpy. Někde jsem četl výrok, a ten se mi hrozně líbí, že zácpy jsou selháním státu, který nedokáže budovat infrastrukturu tak rychle, jak rychle si lidi kupují auta. Ono se tomu selhání dneska moderně říká sklidňování. Podle mě je to ale prach sprosté opovrhování daňovými poplatníky. Ale další žebráci. Takže tašku nikde neměli, tak vybíráme kufr. Je potřeba vyzkoušet jízdní vlastnosti i ovládání. A vybrali jsme... Hugi, ty máš kufřík? U nás je to tak, že když jde Hugo spát, mám zhruba 2 hodinky pro sebe. Obvykle jdu něco natočit a dneska to bude Gassin, což je vesnička, která obdržela titul Nejkrásnější obec Francie. No a tady máme domeček na prodej. Gassin leží opravdu kousíček od Saint-Tropez a je to další z typických provencálských vesniček nebo městeček. No a teď už jsme všichni a jedeme společně do nákupního centra VAR nedaleko Toulonu. A tady si račte všimnout, že i po nákupu kufru zůstal Hugínek věrný tašce. Tohle je zajímavé. Ve Francii teprve nedávno povolili nedělní prodej, alespoň dopoledne. Všude tady o tom informují, je to velká sláva. Já si třeba upřímně neumím představit žít v zemi, kde já nevím, potřebuju vrták, doma něco udělat, nemůžu si zajet do hobby marketu, nebo do Alzy pro tonér, nebo mám chuť na nějakou pomazánku, nemůžu do Teska, tohle bych prostě nedal. Já jsem si taky všiml, že v románských zemích, hlavně ve Francii nebo ve Španělsku, když nejste místní a neznáte zdejší poměry, tak je všechno hrozně složité. Třeba tenhle obchodák. My jsme tady už jednou byli a zdál se nám hrozně maličký. A až na podruhé jsme zjistili, že další obchody jsou v budově, kam se dostanete přes parkoviště, ale není tam žádný značení. No a přesně tady, když jsme vybírali dárek pro manželku k narozeninám, tak se nám přitočil prodavač a říká, to musíte mít hrozně daleko. No a když jsme mu podle navigace ukázali, že od našeho domu na západě Čech je to do Paříže sice delší vzdálenost, ale díky německým dálnicím o 8 minut kratší trasa než odtud z Toulonu, sebral mi telefon s navigací a musel to ukázat všem, včetně zákazníků. Protože oni si někteří Francouzi myslí, že na východ od Německa lidi žijí v nějakých hliněných domech a neznají pizzu. Oni takhle mají kolikrát pohnadskou i Formuli 1. Další důvod, proč bych nemohl žít ve Francii, je, že tady musíte mít hlad jenom v pevně stanovenou dobu. Pro lidi, kteří jedí mezi 2. a 3., jako my, je to tady peklo.
A hele, tady tenhle ten bliká zase úplně blbým blinkrem. A teď třeba jiný den. Pojďme se podívat skoro na všechny restaurace v Cavalieru. My máme neskutečný hlad, jsou 3 hodiny odpoledne. Jenomže máme hlad mimo francouzské tabulky, tak máme smůlu. Ta stádovitost je tady fakt hrozná. A to je taky hlavní důvod, proč ve Francii, což je stát gurmánů, kde trhání bagety cestou od pekaře bylo tolerováno jako jediné pouliční jídlo, fungují takovéhle smažírny. Protože mají otevřeno prostě pořád. A to včetně amerických řetězců, které jsou neustále plné lidí, především po té 2. hodině, kdy zavřou restaurace a braserie. A pro nás je mekáč symbolem určité jistoty, ať jsme kde jsme. Ono to bude fakt znít zvráceně, ale se svým vždycky stejným Big Macem, čistýma záchodama, Wi-Finou, je to takovej kus domova. Nevím, že je to strašný. Příště nás čeká speciál z Monaka. Podíváme se do Oceanografického muzea, taky se podíváme na trať Formule 1 a na vyhlídkové silnice Corniches, kde přišla o život princezna Grace. Viděli jste další díl ze seriálu Hugo jede. Další bude už za týden, tak nám nezapomeňte dát like, ať vám příští díl neuteče. Mějte se moc hezky.